A my jsme tady pod Plokatepetlem, já jsem línej vystupovat z auta, tak to natočím takhle z auta. To je vlastně první reportáž z téhleté cesty, až teďka jsem si vyndal kameru. Měl jsem ji v batohu a byl jsem línej vyndávat. Takže tamhle vzadu je vidět po Plokatepetlu. 5452 metrů. A tohle to je náš řidič. Jmenuje se Noé. Ten měří méně než 5452 metrů. A další. A další mi utíkají. A ještě se podíváme do auta. Ne, to bude teďka hezký. Takže dobrý den. Ještě vás nikdo neviděl. Tak. Takže první den výpravy. Máme před sebou 3,5 tisíce kilometrů.